Vítám vás, milí přátelé, u mého dalšího videa. Ještě než se podíváme na zatmění slunce, tak bych vás ráda upozornila na mé prosincové webináře 7. prosince. Mám webinář o Luně a raku v našem horoskopu a v průběhu prosince o černé luně v našem horoskopu. Takže kdo máte zájem, můžete mě kontaktovat na můj e-mail a nebo se podívat na více informací na mé webové stránky www.horoskopy.cz. No a my se podíváme na nadcházející sobotní zatmění slunce. Takže zatmění slunce se odehraje 4. prosince, je to sobota v 8 hodin 42 minut ráno na 12. stupni znamení Střelce. Zatmění slunce jsou vždycky novoluním, takže luna je v konjunkci se sluncem a tentokrát tedy v takovém duchovním idealistickém znamení Střelce. To zatmění nevypadá aspektací nějak zvlášť dramaticky, tvoří konjunkci s Merkurem. No a jen krátce bych chtěla připomenout, že v historii zatměním nebyl přisuzován jakoby pozitivní vliv. A proč? Protože vlastně u těch zatmění je sluneční světlo částečně nebo úplně blokováno po nějakou dobu. Takže proto to je neblahé znamení, protože když někam neproudí světlo, tak jsou pozastaveny veškeré pravidelné aktivity na naší zemi. Rozruší to člověka, rozruší to zvířata, není sklizeň, pokud by to trvalo dlouho a život vlastně umírá. Takže i přesto, že ta zatmění jsou dočasným jevem, tak mají v historii astrologie velmi negativní vliv nebo výklad. Co to znamená pro nás symbolicky? Tak je logické, že dochází k narušení nebo přerušení našich pravidelných vzorců chování. To je vždycky takovým jakoby symbolickým a analogickým výkladem. Jako kdybychom měli narušený přístup ke zdroji. Jako kdybychom v té době nebyli vedeni moudrostí a podléhali více temnotě. Vše je nezřetelné, ve stínu, ve tmě. A když si tak představíte, že se pohybujete ve tmě a ne za světla, tak si musíme uvědomit, že tou obvyklou zkušeností je to, že spoléháme na jiné smysly, že více střežíme uši, více posloucháme, více hmatáme, nebo se necháme vést intuicí, nějakou vnímavostí, možná mimosmyslovým vnímáním. Prostě ve tmě se orientujeme jinak. Takže i to zatmění slunce má výklad takový, že je nám zahaleno něco tmou, že nevidíme věci zřetelně a že je velmi narušen náš životní normální běžný rytmus. Každému z nás se to zatmění odehrává v jiné části horoskopu, takže to, v jaké životní oblasti se toto bude manifestovat v tom kterém životě, zjistíme právě z postavení toho zatmění, obzvlášť v domech horoskopu a v silných aspektech na důležité prvky toho nativního horoskopu. To zatmění slunce je časem spíše k introspekci, k ponoření se do svého vnitřního světa, k rozjímání, k meditacím, k nějakým takovým jakoby klidnějším aktivitám. Tady je trošičku jakoby konflikt, protože novoluní je vždycky o nových začátcích, o
pohledu do budoucna, o něčem novém, svěžím, čerstvém. A to zatmění slunce je pravým opakem, protože to zatmění slunce je u jižního lunárního uzlu, je v jeho blízkosti. A ten jižní lunární uzel mluví spíše o uvolnění věcí, o konci, o pouštění se nebo opouštění někoho nebo něčeho z našeho života. A tento konflikt můžeme jakoby vyložit tak, že pokud chceme jít dál v tom našem životě a chceme sehnout z místa, tak musíme v prvé řadě něco opustit a něco uvolnit. Celé to zatmění je o vyprázdnění, přetnutí nějakých vazeb, které nám neslouží nebo na nás nepůsobí prospěšně, o vytvoření nějakého prostoru nebo odstupu. Je to velmi spirituální zatmění a měli bychom opustit věci nenaplňující, které jsou spíše materiální povahy, jako je úspěch ve světě, sláva, bohatství, chcete-li. Věci, které nás naplňují zevnitř, posilovat a oslabovat věci, které vypadají dobře pouze zvenku. Měsíc je velmi blízko zemi a protože je to novoluní, tak nemáme světlo měsíce a zatmění zároveň, takže nemáme ani světlo slunce. Máme zde kvalitu temna, kvalitu temné oblohy. To téma je, co se děje v našem nitru, v našem soukromí, za zavřenými dveřmi, co se děje v našem emočním a psychologickém prostoru, v té nehmotné sféře. Méně se zabýváme penězi, ambicemi, světem a tím vnějším. Ve Střelci vládne Jupiter, takže Jupiter je vládce vlastně celého toho zatmění slunce. Jupiter je v současné době ve znamení Vodnáře a pár týdnů po tomto prosincovém zatmění slunce bude měnit znamení, a to přímo 28. prosince, kdy Jupiter se přesune ze znamení Vodnáře do znamení Ryb. I to ukazuje na uzavírání cyklu, kdy Jupiter byl celý rok 2021 ve znamení Vodnáře. Další cyklus, který se zároveň uzavírá, je ještě delší cyklus, kdy bylo poprvé zatmění ve Střelci v květnu roku 2020. Jinak další zatmění ve Střelci bude opět za 9 let. Takže vlastně období od prvního do posledního zatmění, od května 2020 do toho prosince 2021, je obdobím zatmění na ose Střelec-Blíženci a tím se uzavírá tento cyklus. Určitě vás zajímá, jak se to týká vašeho osobního života. Nejlépe to zjistíte tak, že zjistíte, kde ve svém vlastním horoskopu máte znamení Střelce, kde je 12. stupeň znamení Střelce, v jakém domě se to nachází, tento stupeň, a podle toho jedině můžete zjistit, jaké okolnosti nebo co znamená ta oblast životní a tak dále. To se například můžete dozvědět na mých webinářích, kde se zabýváme právě postavením planet a znamení v horoskopu narození. Jinak, co se týká toho zatmění, tak Jupiter jako vládce toho všeho tvoří kvadraturu na Mars a ten Mars přímo vstoupí na ten 12. stupeň znamení Střelce někdy 31. prosince, takže časují v této době další nějaký vývoj tématu zatmění,
který má každý v jiné oblasti a jinak intenzivní. Musíme si uvědomit, že kudy prochází ty lunární uzly v našem horoskopu, tak tam vlastně v té životní oblasti hodně musíme čistit a odklízet. Toto zatmění je symbolickým zahozením veškerých těžkých zavazadel, takové poslední symbolické napsání mailu, který vše definitivně uzavře. Když si uvědomíme to, že vlastně od toho května 2020 až do tohoto prosince 2021 to byla ta osa vlastně blíženci střelec, tak je to poslední zatmění, poslední jakoby s Bohem, zamávání těm problémům, těm těžkostem, uzavření, definitivní vyřešení, které může být možná trošičku bolestivé, nebo to poslední jakoby odeslání toho e-mailu může být emocionálně náročné, ale pro nás osvobozující. Po pár týdnech, vlastně už v tom lednu, se poposune ta osa uzlů do býka a štíra. Co se týká toho zatmění, tak ta oblast znamení střelce je oblastí, kde chceme být nějakým způsobem inspirováni, kde chceme trochu dobrodružství, kde chceme mít smysl naplnění, kde jsme inspirací, kde hledáme povznesení. Je to ohnivé znamení střelce. A toto zatmění nám vlastně v této oblasti dává sílu přetnout vše, co nám v tom zamezuje, co nás vyčerpává, co je brzdou. A odhodíme zde vše, co jsme nesli za zátěž a postupně, jak jdou vlastně ty nody pryč z osy blíženec, střelec, vše se v těchto oblastech životních stabilizuje. S odstupem času uvidíme, jak velkou zátěží bylo od toho května 20 do prosince 21 v té oblasti, jo, kde ji máme v tom horoskopu narození. Jak těžká, chaotická a tíživá to byla doba plná výzev a změn. Každý se podívejte na ten svůj radix. Takže to k tomu našemu zatmění, poslednímu na té ose střelec blíženci, a já nám všem přeji, aby jsme našli sílu udělat vážná rozhodnutí, aby se ukončilo naše trápení určitým způsobem a abychom mohli přestoupit do dalšího cyklu na ose bík štír. Děkuji vám za pozornost a moc se na vás těším na mých webinářích například.